V roce 2012 pokračoval projekt Europoint Brno. Zahrnuje výstavbu jižního centra a přestavbu železničního uzlu. Jižnímu centru o rozloze téměř 200 hektarů nyní dominují dva objekty. Prvním je budova Tower B. S výškou 80 metrů se stala nejvyšší dokončenou budovou v Brně. Druhou dominantou je mrakodrap AZ Tower. V roce 2012 skončila stavba jeho skeletu. Anténní systém nad jeho nejvyšším patrem dosahuje výšky 111 metrů. Právě se nacházíme na střeše budovy AZ Tower, nejvyšší budovy České republice. Určitě výjimečnost AZ Toweru je i v rychlosti výstavby, protože výstavba od poklepání základního kamene od oficiálního zahájení je 24 měsíců, takže během dvou let je ten dům celkově komplet hotový se vším všudy, nachystaný předání ke kolaudaci. A já si myslím, že v Brně je málo míst, kde by mohli tuto stavby vyrůstat a že právě toto jižní centrum je k tomu předurčeno. A my všichni doufáme z celého investorského týmu i ze zástupci dodavatelů v to, že během několika let právě toto území si zaslouží další významné stavby, ne AZ Tower, ale i další budovy a my doufáme, že se toto místo bude rozvíjet dále. Oblast jižního centra se také nazývá brněnský Manhattan. Připomeňme si stavby, které již obohatily brněnskou architekturu. Kolem Heršpické ulice vzniká infrastruktura obchodů a služeb. Nově se zde staví komplex s označením H-Park. V této oblasti je řada dalších volných ploch, kde město očekává výstavbu nových, zajímavých objektů. Aby město Brno uskutečnilo další stavební projekty, musí zlepšit svoji kanalizační síť. Proto vzniká na kmenové kanalizační stoce vedoucí i pod jižním centrem velká retenční nádrž. Při větších deštích bude regulovat průtoky odpadních a splaškových vod. Je dobře, že město Brno přepustilo do investice tohoto druhu, protože zajišťuje rozvoj města a celého území. Co mám informace, tak tahle ta retenční nádrž je jedinečná svého druhu v České republice. Jsme rádi, že na Moravě můžeme mít takovou stavbu. Jsme rádi, že jsme průkupníci, přece jenom založení téhleté jámy je 31 metrů, minus 31 metrů pod zemí, takže tým, který se skládal z investora, zhotovitele, projektanta, doopravdy jsme měli jsme obavy se zajištěním stability dna, měli jsme obavy, jestli tu spodní vodu dokážeme zastabilizovat v podloží a zůstane nám ta stavební jáma prázdná, tak aby jsme tohleto dílo mohli postavit. Takže problémy nebyly, ale obavy byly, takhle to můžu říct. Na tuto investici vyčlenilo ze svého rozpočtu město Brno celkovou částku 580 milionů korun. Retenční nádrž bude dokončena v druhé polovině roku 2013. Projekt Europoint Brno je průběžně prezentován i v Brně. V budově brněnských komunikací na Reneské ulici mohou zájemci zhlédnout model budoucí podoby jižního centra. Další poznatky získají v informační kanceláři na Běhounské ulici. Veřejnosti byl projekt Europoint Brno představen v Praze na výstavě Architecture Week. Veletrh architektury a urbanismu se uskutečnil v letohrádku Královny Anny na Pražském hradě v říjnu roku 2012. V Urban centru na Staré Radnici proběhla výstava, která mapuje funkce obří retenční nádrže v Jenevajnově ulici. Stavba retenční nádrže je součástí projektu Europoint Brno. Město Brno se v roce 2012 snažilo pokračovat v získávání dotací z Evropské unie pro budoucí přestavbu železničního uzlu. Využilo přitom i služeb odborníka na bruselskou problematiku bývalého eurokomisaře Pavla Teličky. Brno má to štěstí, že geograficky je lokalizováno, tak je lokalizováno a je to příležitost, která skutečně vytváří celou řadu možností. Faktem je, že bude Brno ležet na Baltsko-Jaderském koridoru, který bude spojovat moře na severu s
z moře na jihu, tak to je, si myslím, úplné novum. A samotný ten fakt, že Unie toto začíná takto strategicky vnímat a obdobně se můžeme dívat na koridory východ-západ, tak si myslím, že je to novum, je to ten strategický pohled a musím říct, že samozřejmě Brno a celá řada dalších uzlů do toho zapadá a to si myslím, že samo o sobě vytváří velmi příhodný předpoklad pro to, aby se stalo uzlem v tom pravém slova smyslu. A bude-li uzlem, to samozřejmě je to velmi zajímavé pro zahraniční investory, je to zajímavé pro české subjekty, je to zajímavé pro dopravní, logistické další společnosti. To, jinými slovy, je příležitost, kterou věřím, že Brno bude umět chytit za vlasy. Železniční tratě se modernizují v celé Evropské unii. I ve dvou z partnerských měst Brna, tedy ve Stuttgartu a ve Vídni, pokračovaly v roce 2012 přestavby železničních uzlů. Ve Stuttgartu stavební práce již započaly. Ve Vídni jsou ještě dál. V rámci přestavby železničního uzlu otevřeli v listopadu 2012 nové nádraží Vídeň střed. Zhruba 24 let trval tvrdý boj, než se konečně podařilo tuto bránu na Landstraße otevřít. A nyní se nádraží Vídeň střed stalo šperkem třetího okresu. Na největším přestupním uzlu Vídně slouží veřejnosti také nákupní centrum. Má to však další přínos. Velké množství lidí přijíždí za nákupy nejen do tohoto centra, ale pokračuje také dál v promenádě po Landstraße. Celá oblast je velmi frekventovanou pěší zónou a pochopitelně z toho profitují i další obchody. Nové hlavní nádraží Wien Hauptbahnhof slouží cestujícím od prosince 2012. Provoz je zatím jen částečný. Plně dokončeno bude v roce 2015. V jeho bezprostřední blízkosti pokračovala i výstavba nové městské čtvrti. Vídeňský železniční uzel se tedy posunul o další krok kupředu. Prochází jim evropský železniční koridor, jehož severní větev směřuje do Brna. Zatímco ve Vídni se již rozjel částečný provoz nového nádraží, v Brně se dosud postavila jen první etapa odstavného nádraží. Město Brno pro rozhodující část přestavby železničního uzlu stále nemá územní rozhodnutí.